Milan, strážce teritoria, bojovník za lidská práva, Mojmírův guru. Mojmír, přeborník ve slam poetry, muž činu, Casanova vyplašených. Laďa, řidič trolejbusu, skoro pilot, amatérský degustátor, přeborník v paměťových soutěžích, stělesnění ostrov tipu. Carmen, bývalá tanečnice, nadšená pop-folková zpěvačka, ezožena, Laďova láska, ujelí nohu trolejbusem. Lumír, muž s vlastním názorem, Milanův stín, kyborgův fotr, asi neprůstřelný štít. Žaneta, Lumírova láska, matka kyborga, bojovnice za práva žen, bývalá členka punkové kapely Strupy z dupy. Bolivar, pražský týpek bloudící po Mordorových stezkách zakleté Ostravy, milovník lidí, nadšený sportovec. Vavarovi, spořádaná rodinka v čele s alfasamcem Jugoslavem, testosteronem nabitým jéňou a přitažlivou matkou milvkou Marunou. Votrubek, prokletý básník, hledající tu pravou lásku svého života, milovník karaoke, Ladi hrušky a jablek v županu. Vítejte ve Zbrusu nové reality show. Vyplašení den první. Není cesty zpět. 11 soutěžících se porve o tuto luxusní vilu, nadupaný auták a 5 milionů maďarských forintů. Kdo zvolí nejlepší taktiku? Kdo první vypadne? A kdo nakonec vystoupá až na samotné Kilimandžáro? To zjistíme společně již brzy. Ale teď se pojďme podívat, jak soutěžící zvládli příchod do vily. Dobre, Mojmír, tak ti to řeknu úplně otevřeně, hej, poslouchej, slyši. Hej, zavři ty dveře, to ti řeknu úplně tak nejvíc. Použij klíku, Borče, hej, poslouchej, slyšíš mě, tak podle mě to vůbec není hotel Kempa. To jsou, vole, hej, nějaké mimikry tady, vole. Dobre, dobre. Architekti úplně vychytali. První věc, nejdůležitější, Mojmír, vykolikujeme teritorium, hej, ta postel je moje. Taky trochu náši, ale hlavně moje, jo, takže tady budu chrapat já. Ty můžeš spát v koutě, anebo dobré, tak jsi našel místo na té komodě. Vzal jsem si náhradně maskáče. Ej, Mojmír, ne argumentu. No dobré, tak teď jsem se úplně vylékal nejvíc, Mojmír, a úplně jsem začal chtít chcát. Dobré, teritorium máme vykolikované. Ej, Mojmír, poslouchej. Ty budeš furt mluvit ze spání? Bo já potřebuji se v noci vyspat, protože tady bude hodně důležitá taktika. Já si jdu vychcat bo z toho, jak jsi mě vylékal, tak jsem ti za prvé malem zábil a teď se mi chce... Furt tu tady bude, hej, co děláš? Světluj. Tady není lednička. No ty vogy ne. Vladine, to už si jako vypil 4 piva, jo? Já jsem šel do prvního patra, no. Hej, dobrý herem. Stůj, k***a. Stůj, k***a. Prvně pan, potom péza, no. Díky moc. No, děkuji. Děcko. Spí? Ty královno, hustý apartmáčko. Hopina. Hopina. Aha,
panečku. Je pokojíček jak lůzké. Ne, ale mně se to nelíbí, tady není žádná televize, Jugi. Na co televize, Jugi? Vajka. To je ale krásný pokoj. Co jdeš dělat? Jak ty spadl pohled, zabij ty zvukaš? Nebejte se, pane Tagl, co se směš, p***e? Smíš si mojí ženě? No mi to dám jako k***a tady. Už zrátě, smíš si mojí ženě? Uklidni se, prosím tě. Trošku špinavoučky bych řekla, no. Co je na uvítanou? Zajedeme do Hrondachu. V Hrondachu mají seslavěné baterky. Hej, neargumentuj mi, p***a, furt, vole! Spí, kyborku, p***e. To já mám dvouhouškáč. Až nám to tady bude patřit, jeňo, tak všechno tady uděláme jinak. To se přemaluje na modrofialovo, tady to probouráme, tam bude jít halu na cvičení, jeňo, tam bude pingpongový stůl a ta podlaha, víš, čeho bude ta podlaha? Co? Ze sadrokartonu. Ne, podlaha se ale nedělá ze sadrokartonu. Dobře, se jdu napumpovat trošku, než vylezeš, dám si pár kliků. Jedna, čtyři, dva. Uvědom si, že seš vítěz týhle situace. Koupil, ne? Jo. Ukaž. Bravo. Dobré. Do prdele, co to je s tím kufrem motýlím? Jo. První vyndám pyžámko, že jo. To se dám tady. Vapno. Hašené? A tady už někdo před náma byl, dívej. Jo. Fuj, aha. Fuj, fuj, já tady nebudu, se, fuj, ne, to je gejno, to je gejno, fuj. Ne, to je taktika na nás, oni nás chtějí takhle zmást, oni chtějí, abychom to vzdali, my to vydezinfikujeme. Je? Yeah. Hej, však to má ty vývody. Kaž? Dobré, to teď, fuj, to je žluté, dívej, chčí je soused přes náš zachod. Tu máš ty h***le. Neposlušné tenisky já mám, do, přes za sebou, tenisky já. Olivera, pojď se namotivovat. Kdo je pán? Kdo je král? Kdo vyhraje tuhle soutěž? Já nebo ty? Ty, Olivera, ty. Ostravský prasopsy, ty vole. Olivera. Au. Au. Ladine. Ale co jsem vzala? Co ti bude líbit? Pošimráme, co? No, to se hodí, když větrá pivo, tak to znovu našla haběnu. Píču, kdo to je? Dobrý jsem. Píču, kamera. Je? Ne. Postříkej to. Ty jsi na to šahal? Ne. Jo, šahal. Ty jsi tak mrt. Tak jsi normální? Tady žiju hlavně já. Je, a hlavně já. Hej, tak tu bude kyborg spát. No, to jo, hlavně přebal, ale já si jdu zakuřit, jo? Na kolik vode? Přiškrtíme, co? Přivážeme. Jo, do tady se mi to zamotalo. Hele, ladí, hele. Co? Pojď. Zabydlíme se. Už? Voleme. Nebolí. Jak to říká Rocky Brambora. Potlač slzy. Jako v modrý laguně. Tak. Co? Však kdo měl ten porde k***o, vole, tady? Co? Ten zvuk je spěšný holhlavý. Proč se směje, vole? Jo, tebe přijde ten smík, až ti obejdu auto s klíčem. Je? Vypni tu kameru. Co? Máš strach? Já se ti nedivím. Jak se tež... Máš oheň? Co ti je? Co? Ladí. Zavrtáme, utáhneme. To bude dobrý. Dobré, Mojmír, já hodím chrapana,
Trošku si ho tady, vole, vybombím na postel, ty se soustřeď a možná hodně hypnotizuj ten croissant. Dobře, jedu chrápat, píče. Všechny porazím, všechny vyhodím, všechny vyfauluju. Jak mám být tak? Ukáž na kameru, pojď ukázat. Pumpička. Vidíš ho? Hovado nabušené? Víš, jak vypadá? Jak karbanatek. Tady jsou čtyři kamery. Já tady mám štab. Dobrý den, pane Tago. Já umím hrát na kameru. Tak, to bude prýmovní. Přeba se bude mazát. A počkej, hele, hele. Tady jo, masáž. Ježišmarja, mi vypadly kozy. Ty mi nemůžeš něco říct, tak ty kamery tady ne. To není jak doma. Beatbox? Čača, hej. Já mám židli, já mám židli. Co jsi zabouchla? Ženeta je dobrá holka. Polo ciganka, polo romka. Polo propustný polyestern. Drbu, vrbu, drbu, vrbu. Tvoje matka, moje matka. Mama, mama, malo, mama. Mama, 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 malo, mama. To píko mi nedělá dobře. Takže my přijedeme a ty si nedeš lehnout, vole? Budem trtkat? Můžeš fuj, vole, můžeš přebalit prosím toho kyborga, nebo není všechno problém. Budu dělat já, vole? Ne, já to udělám všechno, nesmí. No tak dělej. Dívej, jak vstanu, jak Jackie Chan ve filmu Opilý mistr. Jsem ztratil ztratil jsem se v sobě. Ty krása, tady se můžu vzpírat. Nebo radši ne. Já jim dám, ty vole. Ostravský můňky smradlavý, ty vole. Diskokoule. No nic, dám si kávovej klistýr a uvidíme. No tady nebudeš s tou kamerou, ty hovado, vypadni. Ty vole, ostravský porno. Je balkonek! Hele, Ladí! Balkon! Ladí! Balkon! Ladí, pojď se podívat! Hej, čus! To je super! Co děláš pro tu kameru? Neřvi, vole, furt starý p***. Co děláš ti kameramáni, p***, furt na mě? Máš práva mě točit? Se směješ? Hele, jak se směj? Já vím, kde bydlíš. My jsme se dostali do fáze, kdy naše rodina se může posunout o level dál. Co si o tom myslíš? Jo! Haha, přesně! Ty bláho. Ty bláho, Jeňo, já jsem to dobře vymyslel. Já bych jsem chtěl ještě říct tady na kameru, že když už jsem přišel do té vily a vyzval jsem si tu výzvu, že jsem ji až přijal, tak jsem chtěl říct, že udělám maximum. Všechno proto, abych byl vítězem. I kdybych třeba prohrál, tak vyhraju. A že bych až vyhraju, protože já budu mít moc, tak moc peněz a budu mít moc, a tak moc budu bohatý a budu bohatý a já si koupím kolbku. A až budu mít kolbku, tak si koupím nějakou holku. A holku. I dvě. Budeš mít teď, jak přibylou děcka? Fakt? Fakt jsi taky fekalista? Já ho jebu. Tak. Kyborg. Mám závratě, kurva. Ty smrdíš jako kalamáry. No tak to bude pecka. Ladiny, já tě zbožňuji, pojď. Ty tak tady sexy. Mně se to hrozně líbí, pojď. Ladiny, pojď. Ne, Ladiny, já ti zase urvu nohu. Tak. Všude mají tvrdé madiace. Cik! Jsi trapný. Cik! Cik! Mami. Cik! Tak stik, no. Co řekl jsem moci? Že jsi trapný. Jeňo, podívej se, ty jsi ve stavu, kdy potřebuješ trošku jakoby pochopit, kdo je tvůj vzor. Kdo je tvůj vzor? Já. Co ti bolí rameno? Zkus mě napadnout, máš strach? Tata. Se bojí zase, posraný ti. No, on je zase posraný ti. Jeňa se bojí, on se bojí, jeňa se bojí, jeňa se bojí. Nebojí se, toho. Bojí se, Jeňa, bojí se, nebolelo, mě to kýští hambinka. Jeňa, Jeňa, pomalu. Děláš, nebo? Tata, řekl, že...
No, napadni mě, no, to je. Toho tata. Bojí, no, posraný, jině, je posraný. Budeš se dva. Víš, co dělala Žaneta? Rugby. A máme za sebou první díl. Vyplašení jsou ubytovaní a vy se už můžete těšit na příští sestřih. Kdy se soutěžící seznámí, přijdou první konflikty, intriky a zápletky. A samozřejmě také první vyřazování v ohnivém kruhu osudu. A pokud vás zajímají pikantnosti z Vily, které se do sestřihu nedostaly, sledujte náš Instagram a Facebook, který najdete v popisku tohoto videa. No.